Please, I just pray that já se modlím, you open the door. aby si otevřel ty dveře. And so I think it was about a month later. A asi o měsíc později. Now remember, Pune is a city 5 times. No, in those days it was 4 times the size of Prague. A pamatujte si, že tehdy Pune byla 4krát větší než Praha. It's huge city. Obrovské město. But it happened a month later. Ale o měsíc později. That one of our people met those 2 boys. Jeden z našich lidí se setkal s těmito kluky. And they invited them to join us in Good Shepherd Home. A pozvali ty kluky, aby se k nám připojili v Good Shepherd Home. So, you know, we just have to believe that God will find the right one. Prostě musíme věřit, že Bůh najde ty správné děti. Their children right now sleeping on the road. Teď tam jsou děti, které spí na ulici. And next year they'll have a bed. A příští rok budou mít postel. And they'll have school books. A budou mít učebnice. And they'll have a pillow. Polštář. And their own window. A taky vlastní okno. And clothes. A oblečení. Amen. And that's our mission. To je naše mise. There's a lot of kids that have absolutely no home at all. Je tam spousta dětí, které naprosto nemají naději. You know, well, I remember one of our girls. Já si pamatuju jedna z našich dívek. She used to tell me, I used to look at school children with such jealousy. Ona mi říkala, já jsem tak záviděla všem dětem, které chodí do školy. I would look at them, you know, saying, those children that die everything. Já jsem se na ně dívala s tou závistí a říkala jsem si, děcka mají všechno. Why can't I be like that? Proč já nemohu být taky taková? So I would appreciate it to join with us and believe with us. Takže bych opravdu ocenil, že se k nám přidáte, budete s námi věřit. It will take a lot of work, take a lot of money. Bude to stát hodně peněz, bude potřeba hodně práce. And but it will happen. Ale stane se. Amen. Hallelujah. So appreciate all of your you've been praying and you've been giving also for this. Se modlili, dávali jste dary do Good Shepherd Home, opravdu si toho extrémně vážím. Because we're still here, amen. Díky vám, že jste tady. Amen. Let's read a couple of verses together. Takže přečteme si společně pár veršů. So, this is Psalm 34. Takže pořád jsme dělali 34. It starts in verse 1. It says, I will bless the Lord. A začneme od prvního verše, kde je napsáno, bo u nás je v druhém verši, v každém čase budu dobrořečit Hospodinu. His praise shall continually be in my mouth. Jeho chvála bude neustále v mých ústech. My soul shall make her boast in the Lord. Má duše se chlubí Hospodinem. The humble shall hear thereof and be glad. Pokorní to uslyší a budou se radovat. Oh, magnify the Lord with me. Velecte se mnou Hospodina. And let us exalt his name together. Vyvyšujme společně jeho jméno. Just these couple of ingredients about praise and worship. Jenom těchto pár ingrediencí, co se týká chval a uctívání. If I practice them, když to budu dělat a praktikovat, if you practice them, když vy to budete dělat, they will completely change your life. Tak naprosto změní váš život. But we have to look at every word that's written here. Ale musíme se podívat na každé slůvko, které tady je napsané. And we have to assume that the writer means every word he wrote. A musíme předpokládat, že ten autor míní každé slovo a stojí si za každým slovem, které tady napsal. How does he start here? Jak začíná? He says, I will bless the Lord at all times. V každém čase budu dobrořečit Hospodinu. His praise shall continually be in my mouth. Jeho chvála bude neustále v mých ústech. And if praise fills your temple,
Pokud chvála naplní tvůj chrám, there is no place for doubt. tak nebude žádné místo na pochyby, There is no place for complaints. žádné místo na stížnosti, There is no place for fear. žádné místo pro strach, There is no place for unbelief. žádné místo pro nevíru, And there is no place for faith. ani pro porážku. Amen? Amen. Now this starts not with an inspiration, but it starts with a determination. A toto ale nezačíná nějakým vnuknutím nebo inspirací, ale začíná to vaším rozhodnutím. The writer says something very interesting. Ten autor tady říká něco velice zajímavého. My soul Má duše, will make me boast in God. má duše se bude chlubit v Hospodinu. And so in other words, Jinými slovy, his soul here is the decision maker. tady ta jeho duše je to, co činí to rozhodnutí. That soul taps his body on the shoulder Ta duše na to klepe na rameno toho jeho těla and he says, let's do this. a říká, toto uděláme. His soul taps his mind on the shoulder Jeho duše klepe na ramena jeho mysli and says, let's do a this. říká, uděláme toto. That's how one person gets united Takto se celá osoba sjednotí and that individual stands up a ten jednotlivec povstane. and you see the action of praise. A vidíte ten skutek chvály. Yeah. Okay, fantastic. Skvělé, že jo? All right. But what happens when I start to live like that? Ale co se stane, když takhle začnu žít? There are many people here in this church, Tady v této církvi je mnoho lidí, and worship is extremely important for you. pro které je uctívání extrémně důležité. It's always clear when you come here in Stenberg Vždycky, když sem do Štěmerka přijedu, je to zjevné, that worship is a very important ingredient in the church. že uctívání je velice důležitou ingrediencí v této církvi. You that are involved in worship, Vy, ti z vás, kteří jste zapojeni do uctívání, I just want to encourage you tonight. chci vás dnes večer povzbudit. Your worship life Váš život uctívače a život uctívání determines rozhoduje a lot hodně of the glory that will manifest o through your Boží ministry. slávě, která se zjeví skrze vaši službu. It's like oil. Je to jako olej. Somebody who was talking about engine oil Někdo, kdo mluvil o motorovém oleji, was saying the following. říkal toto. It was saying if your oil's been in the engine for a long time, Když ten olej už v tom motoru byl příliš dlouho, you need to drain the oil first before you fill it up again. tak ten olej se musí nejdřív vypustit, než se tam může napustit nový, When you refresh. aby se to obnovil. Because otherwise the thin oil will mix with the thick oil. Jinak už ten oslabený, ten starý olej se smíchá s tím novým olejem And the old oil will pull the new oil down. a tím pádem ten starý olej sníží kvalitu toho nového oleje. And so you've wasted your money. Takže jste vyhodili peníze oknem. As a worshiper, A ty jako uctívač and all of us here tonight as a priest, a my všichni tady také jako boží kněží you have that little factory inside of your spirit. máte ve svém duchu takovou tu továrničku And with the intensity of your focus on God, a s tou intenzitou, jakou se zaměříte na Boha, you determine the quality of the oil tak ovlivníte kvalitu toho oleje, that will go out která and be a blessing. poplyne a bude dál požehnán. It's like the Bible describes I think it's in Psalm 107, I'm not sure. Myslím, že Bible to takhle popisuje ve Žalmu 107, nejsem si to jistý. It's a big book, I don't know. Je to hustá knížka, nemůžu znát celou. But it says that there is an oil that is poured on to the head of the high priest. Ale tam je napsáno, že je olej, který je vylit na hlavu velekněze. And that oil then falls on his head and falls through his beard. A ten olej padne na jeho hlavu, stéká na jeho vousy, And reaches his garment až na jeho roucho. until he's completely covered with oil. Až je celý pokrytý olejem. And that oil sends forth a scent, it sends forth an aroma. A ten olej
vysílá tu svou vůni do okolí. And that aroma speaks of the presence of God. A to aroma, ta vůně mluví o Boží přítomnosti. Just like incense fills the temple. Je tak jako kadidlo plní chrám. Okay? Now, the quality of that oil Kvalita toho oleje is not in dispute here because that oil is straight from heaven. O kvalitě tohoto oleje nediskutujeme. Ten olej je přímo z nebe. But you as a priest, Ale ty jako ten kněz, your oil comes from within. tvůj olej vychází ze tvého nitra. Hello? Ano? Hello? And many times, A častokrát the oil of the anointing ten olej pomazání of what we give out as ministers toho, co my jako služebníci vydáme, is thinned down, je trošku naředěn. is mixed. Je to namíchané. You know how we mix it? A víte, jak to smícháme s něčím? We mix it by stepping outside of our office as a priest. Naředíme to a smícháme to tím, že vystoupíme z toho svého kněžského úřadu. We're still in the office, Pořád jsme v tom úřadu but we're kněze, not practicing. ale neděláme to. The amazing thing about being a priest in the house of God Ta skvělá věc na tom být knězem v Božím domě is that the incense of your spirit je ta vůně tvého ducha, is constantly rising to heaven. která neustále povstává a vystupuje do nebe. They determined in the Old Testament. A oni se ve 4 hodiny Now, denně. that's just an illustration To je jenom ilustrace, to tell us of how God designed you and me. která nám ukazuje, jak Bůh stvořil a navrhl tebe i mě. Just like we see in Revelation, Stejně jako to vidíme ve Zjevení, that worship že uctívání by its very nature, ve své vlastní podstatě, worship being what God made it to be, aby uctívání bylo tím, čím ho Bůh stvořil a bylo, is a constant thing. je to něco neustále. Interrupted worship. Nepřerušeného. Interrupted worship is a tragedy. A protože přerušené uctívání je tragédie. Amen. Whether you're lifting your hands, whether you're singing songs, none of that matters. Nezáleží na tom, jestli zpíváš písně, jestli zvedáš ruce. Na You tom can be nezáleží. completely in silence, Můžeš být úplně potichu. but that incense can still go forth. from Přesto your heart. pořád ta vůně toho kadidla může stoupat do tvého srdce. The Old Testament talks about watchmen that are placed on the walls. Starý zákon hovoří o strážních, kteří jsou rozmístěni na těch hradbách. The watchmen stand on top of the wall Kteří stojí na vrcholku té hradby, and they look to the east. dívají se na východ. I don't know, is that the east? What Je is tam that? What východ? direction? Kam to je teď? To je západ. To je západ. Well, obviously, I've got it completely the wrong way around. Zjevně jsem to trefil přesně naopak. Okay, so there is the west, the Takže east. tam je západ a východ. There's the north. Tam je sever. Ne, tam je jih. Now that's more serious. Takže teďka trošku zvážíme. Okay, that's more. If I get the north and the south wrong, Když pletu sever a jih, that means I don't even know what a compass looks like. takže nevím ani, jak vypadá kompas. So that's a little bit more serious A to už je trošku seriózní. than me just getting the east wrong Než and the si west. splíst sever, teda východ a západ. So wait a minute now. Takže moment. Znovu. Západ, Západ. východ. Well, seven. Jo. Right. Okay. So I'm glad I'm still learning Tak pořád se učím. slowly. Pomalu. What was that all about? Okay, so he looks in all directions. Takže ten strážný, nebo ta strážná se dívá všemi směry And they see what is coming in the direction of the city that could be a threat. a vidí každé nebezpečí, které by se mohlo k tomu místu přiblížit. And we, just like that watchman, are placed on the walls of ourselves. A my jsme stejně jako tyto strážní
umístěni na hradbách naší duše. Say with me, the watchman Řekněte se mnou, strážník is a worshiper. je uctívač. The watchman is a worshiper. Strážník je uctívač. Because the worshiper sees Protože uctívači vidí the enemy of the soul nepřítele duše. and recognizes that enemy A rozpoznají toho nepřítele. and says, no, there's no way. A řeknou, ne, tudy se sem nedostanu. How do enemies approach us? Jak se k nám nepřátelé přibližují? Kudy? Is that the colleague at work? Je to kolega v zaměstnání? Who's that enemy? Kdo je ten nepřítel? Is that your boss? Je to tvůj šéf? Is it your pastor? Je to tvůj pastor? Občas. Is it your neighbor? Nebo tvůj soused? Is it the devil? Nebo je to ďábel? It's you know what? I would say basically none of those. Já bych řekl, že v podstatě ani jeden z nich. It's your thoughts. Jsou to tvé myšlenky. Amen? Amen. Yeah, Satan can send the thought, but he can't come to you and do anything at all. Ano, Satan ti může poslat myšlenkou, ale on nemůže přijít a něco udělat. Jesus said, take no thought. Ježíš řekl, nepřijmejte žádnou myšlenku. What could the snake do to Eve? Co by mohl ten had udělat Evě? Nothing. Nic. But what could that thought do? Ale co ta myšlenka mohla způsobit? Everything. Cokoliv. What happened? Was the snake a threat? Was the snake a problem? Co se stalo? Byl tím problémem had? Co bylo to nebezpečí? Would the snake jump around her neck and choke her? Co pak ten had obtočil a uškrtil? Ne. What does he do? Co udělal? He sends a thought. Poslal myšlenku. Every sin that's been committed in the history of man, Každý jeden hřích, který se kdy udál v historii lidstva, every time that I have fallen, kdykoliv já jsem spadl, every time that you have nebo fallen, kdykoliv vy jste upadli nebo zklamali, for one reason and one reason only, vždycky to bylo a pouze z jednoho jediného was důvodu. a thought. Myšlenka. I know. A thought came, Myšlenka přišla and I took it, a já jsem si ji vzal, and I meditated, přemýšlel jsem o ní and my worship was interrupted. a mé uctívání bylo přerušeno. When we live as the body of Christ in the fear of God, Kdybychom my jako tělo Kristovo žili v bázni Boží and that temple is filled with incense, a ten chrám byl naplněn vůní kadidla, you will immediately recognize byste okamžitě rozpoznali, this is a foreign influence, že toto je cizí vliv, and I don't want it here, ten já tady nechci. because it's a threat to what's going on in this temple. Protože ten nebezpečí pro to, co se v tom chrámu děje. Hallelujah. Amen. So here, what's the recipe? Takže jaký je na to návod? I will bless the Lord at all times. Neustále budu dobrořečit His Hospodinu. praise shall continually be in my mouth. Jeho chvála bude neustále v mých ústech. My soul shall make her boast in the Lord. Má duše se bude vychloubat v Hospodinu. The humble shall hear thereof and be glad. A pokorní to uslyší a budou se radovat. Now, two things will happen in the life of a worshipper. Dvě věci se stanou v životě uctívače. Number one, Za prvé, they will spread joy. oni budou šířit radost. Hallelujah. Haleluja. Every true worshipper spreads joy Každý skutečný uctívač šíří radost. Whether it's in their immediate environment, Ať už je to v jejich bezprostředním okolí, in their family, v jejich rodině, in their church, ve své in církvi, their city, v jejich městě. the fruit is joy. To ovoce je radost. Hallelujah. Haleluja. I'm so glad you're so excited about it. Jsem rád, že se z toho radujete. Second thing is, A druhá věc je, they will bring people together. že oni svedou lidi dohromady. They will bring people together. Always, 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 always. Vždycky svedou lidi Worship brings dohromady. people together. Uctívání svádí lidi It dohromady. creates unity. Uctívání tvoří jednotu. Do you know why that is? Víte proč?
Because God inhabits the praises of his people. Protože Bůh přebývá ve chvalách svého lidu. And he comes and fills that praise. A on přichází a naplní ty chvály. And where the Spirit of God is, A tam, kde je Duch Boží, there is supernatural unity. tam je nadpřirozená jednota. And that unity cannot be described. Tato jednota se nedá popsat. It cannot be explained. Nemůže se nijak vysvětlit. You might believe that the rapture is going to be tomorrow. Ty můžeš věřit tomu, že vytržení bude zítra. You might believe that it's going to be after the tribulation. Možná věříš tomu, že to bude až po soužení. You might believe that the New Jerusalem is a physical city. Možná věříš tomu, že Nový Jeruzalém bude fyzické město. You might believe that it's not a physical city. Možná věříš, že to nebude fyzické město. None of those things will make any difference whatsoever. Ale na ničem z toho absolutně nezáleží. That will not even affect your unity. To vůbec ani neovlivní tu vaši jednotu. Our unity is not, I like you, I agree with you, let's shake hands. Jednota není o tom, ty se mi líbíš, s tebou souhlasím, potřesme se význam. Our unity is a supernatural presence of God. Naše jednota je nadpřirozená Boží přítomnost, that comes upon you, která na vás sestoupí, that comes inside of you, která vstoupí do vás, and that comes in between all of us. která bude mezi námi všemi. That it's the substance between you To je podstata mezi tebou a mnou. and that binds us together A spojuje nás dohromady and draws us together a přibližuje nás k sobě. in love. Lásce. And you know what? A víte co? You are understanding, Vy tomu nerozumíte, but you can never stop it. ale nikdy to nemůžete mít. Do you remember when you first were born into the kingdom of God Pamatujete, když jste byli poprvé spasení and you would love every single person? a milovali jste každého? You had an excitement just that Jste you byli found this new nadšení, family. jste najednou našli novou rodinu. How many of you know what I'm talking Kdo z vás víte, o čem mluvím? Right? That is, you know what? That is not something that we develop. To není něco, co my můžeme nějak, na čem můžeme pracovat. That's a gift of God. To je Boží dar. Unity is a gift. Jednota je dar. It's not natural, it's supernatural. Není to přirozené, je to nadpřirozené. So here, Takže jdeme dál. wait a minute. Oh, magnify the Lord with me and let us exalt his name together. Jsme ve 4. verši. Velepte se mnou Hospodina, vyvyšujme společně jeho jméno. You will start worshiping alone, Ty začneš uctívat sám, but it won't last long. ale nebude to dlouho trvat, Every worshiper will end up worshiping together. protože nakonec všichni uctívači budou uctívat společně. They will draw people together. Přitáhnou k sobě lidi. And you know what? A víte co? Jesus said in John 17, Ježíš řekl v Janovi 17. when this happens, Když se toto stane, and it happens when saints preserve their purity, a to se stane, když si Boží svatí uchovají svou čistotu. that supernatural process Tady ten nadpřirozený proces draws people into the church přitáhne lidi do církve. because they will be convinced Protože oni budou usvědčeni that God is real. a budou přesvědčeni o tom, že Bůh je. How will they be convinced? Jak mohou být o tom přesvědčeni? Because they don't see this anywhere else. Protože to, co uvidí, tady nevidí nikde jinde. They don't see people just loving each other for no reason, Oni nevidí nikde jinde, aby se lidi jen tak bezdůvodně milovali. giving to each other for no reason. Aby si bezdůvodně jen tak něco dávali. They see people loving each other because of selfish motives, Oni vidí, jak se lidi navzájem milují ze sobeckých důvodů, because of benefits. protože z toho mají nějaké výhody. And so when that is demonstrated, A když se toto projeví, people know that there is something here at play that is not natural, it's not normal.
Lidi uvidí, že tady je něco, co není přirozené, něco, co není normální. It's the most powerful testimony that we have. A to je to nejmocnější svědectví, které můžeme mít. But you know what? It starts with worship. Ale víte co? Začíná to zpívání. It doesn't start with discussion. Nezačíná to v diskuzí. Or people trying to solve conflict. Nebo s tím, že se lidi snaží vyřešit problémy. Or doing a seminar. Nebo na semináři. It starts with incense. Začíná to kadidlem, tou vůní. Hallelujah. Hallelujah. It's one of the most powerful things, beloved, you can ever do. Milování to je jedna z těch nejmocnějších věcí, které kdy můžeme udělat. Do you ever wonder about your mind? Přemýšleli jste někdy o své mysli? Pochybovali jste o ní někdy? About your sanity? O vašem zdravém rozumu? I'll just tell you about my mind, right? Řeknu vám o své mysli. My mind has a habit Moje mysl má takový zvyk, to just run around in circles. prostě tak jako chodí, pohybuje se v kruzích, I will play conversations from yesterday. že si přehrávám tu včerejší konverzaci I will speculate about what I'll say to this person, a spekuluju o tom, co jsem tomu člověku řekl what I'll say to that person, a co řeknu jinému člověku what I should have said in that meeting, a co jsem měl říct na tom včerejším meetinku how I'm going to solve this problem, a jak ten problém vyřeším, how I'm going to get out of this mess. jak se dostanu tady z těch problémů a z toho chaosu. And all of those things, you know what? A všechny tyhle věci Compromise my oil. naprosto ředí a neředí ten můj olej. Oh. Toto všechno. Because at the end of the day, if you look at your heart, Protože když se na konci dne podíváte na své srdce, if I cannot sit, a pokud se nemohu... I know I've said this many times Vím, že jsem to už řekl hodněkrát dřív, ale zopakuju to. but if I cannot sit here Ale pokud se sem nemůžu sednout, by myself, jen tak sám, in silence, v tichosti for an hour, a sedět tady hodinu with this big smile on my face, s obrovským úsměvem na tváři, I've got a problem. tak mám problém. I've got a problem. Mám problém. If I need to switch on the computer, Pokud potřebuju zapnout počítač, or the TV, nebo si zapnout televizi, or pick up the phone, nebo zvednout si do ruky telefon, or do something else, nebo potřebuju se zabavit něčím jiným, that's a sign tak to je znamení, that in this temple, že v tomto chrámu something's not right. něco není v pořádku. Amen? Do you know what I'm talking about? Víte, o čem mluvím? This is my reality, you know? Toto je moje skutečnost. It's not that we don't know. Není to o tom, že bychom nevěděli. We know everything. Všechno známe. It's just that I don't have the discipline. Ale já nemám tu disciplínu. I don't think it's important enough to do it. Nemyslím si, že je to dost důležité na to, abych to dělal. And I want to talk about a little bit about some of these other things in Psalm 34. A ještě chci trošku mluvit o dalších věcech z Žalmu 34. But nothing will work Ale nic z toho nebude fungovat, if that doesn't work in verse 1, 2, and 3. když nebudou fungovat verše 1, 2 a 3. It's like this. Paul said in the New Testament, Pavel řekl v Novém he zákoně, said, sanctify the Lord God in your heart. on řekl, osvěťte Hospodina Boha ve svých srdcích. It's like this, Je right? to takhle. If this is my heart, Když toto je moje srdce, this little thing here, tady toto je moje srdce, the Lord needs to be sanctified like this stand. tak Pán potřebuje být na tom posvěcen jako ten stojánek. He needs to be enthroned On tam potřebuje být umístěn over my heart. nad mým srdcem. Přes celé mé srdce. So that when things come in Aby když přijdou nějaké věci, that are not in the fear of God, které nejsou v bázni Boží, I'm standing on the tower tak já stojím na té stráži and I'm saying, a říkám, say what? zůstaňte. Amen.
if you go a little down with me, Tak, posuneme se kousíček dál. it says here in verse 5, would you just read verse 5 to 10? I think mine starts with I saw. Takže začneme od verše 5 a pokračujeme do verše 10. Hledal jsem Hospodina a odpověděl mi. Vysvobodil mě ode všeho, čeho jsem se hrozil. Ti, kdo na něj hledí, budou zářit, na jejich tvářích nebude stud. Tento chudý volal a Hospodin ho vyslyšel. Zachránil ho ze všech jeho soužení. Hospodinův anděl táboří kolem těch, kdo se ho bojí a vytrhuje. Opusťte a vyste, že Hospodin je dobrý. Blahoslavený je muž, který v něm hledá útočiště. Bojte se Hospodina, jeho svatí. Ti, kdo se ho bojí, netrpí nouzi. Alright, so there's a lot in these verses. Tady je toho opravdu hodně. And really, David, the prophet, A prorok David talks mostly about fear. mluví hlavně o strachu. Okay? And it's like bázeň. Nebo o bázni. And it's very interesting to see this. A je velice důležité a zajímavé podívat se na to. The fear here in verse 5 to 10 Ta bázeň ve verších 5 až 10 is the same fear in verse 2, 3, and 4. je ta stejná bázeň, která je ve verších 2, 3 a 4. Okay? Now, what does it mean to seek God? Just for a Co moment. to znamená? Připomeňme si. Co to znamená hledat Hospodina? It means this. First of Znamená all, to, za prvé, it means I saw the Lord, it says. hledal Okay. jsem Hospodina. Okay? If you're not writing it down, Když se nepíšete, go write it down. tak si to nepište. But make sure you remember. Ale zapamatujte si to. First of all, it means to look to Him. Za prvé to znamená vzhlížet k němu. Hallelujah. What? Look in the right direction. Dívat se správným směrem. Alright? Amen. Second thing, it Za means druhé, in the next verse, this poor man cried, tady ten člověk volal. and God heard him. A Bůh ho vyslyšel. Bůh ho slyšel. So Amen. look and call. Takže dívej se a volej. Alright. Number 3. Za třetí, The angel of the Lord encamps round about them that fear Him. anděl Hospodinu se utáboří kolem těch, kdo se ho bojí. Aye. And delivers them. A vytrhuje je, osvobozuje je. Okay. So here we've got looking, Takže se díváme, calling, voláme and fearing. a máme boží bázeň. Okay. Respektujeme Boha. Number 4. Za čtvrté, Oh, taste and see pokuste a vyste, that the Lord is good. že Hospodin je dobrý. Blessed is the man that trusts in Him. Blahoslavený je muž, který v něm hledá útočiště, nebo muž, který mu důvěřuje. Look, Koukat, call, volat, fear, mít bázeň, taste, okusit, and trust. důvěřovat. Calling to God Volat k Bohu, instead of calling to man. místo toho, aby se volali k lidem. Amen? Looking to God Dívat se na Boha, rather than looking to man. raději než po lidech. Amen? Amen. Fearing God Bát se Boha, rather than fearing man. než se bát lidí. Tasting and seeing that God is good Okusit a vidět, že Bůh je dobrý, rather than trusting in people or rather than looking to people víc než vidět lidem. and making them our source. A učinit z lidí svůj zdroj. Last of all, trusting in God A naposledy důvěřovat Hospodina, rather than trusting in me, raději než důvěřovat sám, rather than trusting in people. raději než důvěřovat ostatním lidem. I used to be so poor. Já jsem byl tak chudý nebo tak nebohý. I was just sitting in the car on my way here. Teď jsem seděl v autě se sluncem, Here comes excuse number 1. takže výmluva číslo 1. I was behind a big bus, Jel přede mnou velký autobus and that bus insisted on going 35 a ten kilometers per jel hour. vytrvale 35 za hodinu.
Right? So I had a proper test. Takže jsem měl opravdu takový velký test. I was getting very, very angry. A byl jsem fakt naštvaný. And I had a lot of time to think. A taky jsem si měl spoustu věcí. And you know, I was thinking about when I was a Bible school student. A přemýšlel jsem o tom, když jsem byl student na biblické. I was so poor. Tak jsem byl tak chudý. That I used to live on tin food only. Tin food. Že jsem přežíval jenom na konzervách. I had rice. One day I had rice. Jeden den jsem měl rýži. With a tin of tomato soup. S rajskou polívkou z konzervy. And then the next day I had sardines from a tin. Druhý den jsem měl sardinky z plechovky. With rice. No, with rice. No, Rice. Jo, pardon, z rýží. Sardinky z rýží. And the third day I had baked beans. A třetí den jsem měl baked beans, to takový ty fazole v tomasu. Which was always a great day. A to byl jako ten nejlepší týden, no? Because I always had baked beans with butter. Protože na ty fazole jsem si dal máslo. So then the next day, Další den, it was back to tomato soup and rice. zpátky rajská a rýže. But it was like that every single day. A tak to šlo den za For years. rok. And I just had no money whatsoever. Prostě jsem neměl žádný peníze. I can't explain to you. Nemůžu vám to vysvětlit. It's a long story. Je to dlouhý příběh. But I worked part-time. Pracoval jsem na částečný úvazek. I was studying. Studoval jsem. I had no money. Neměl jsem I was peníze. glad that I wasn't homeless. Byl jsem rád, že mám kde spát. And you know, in the midst of all of that, A uprostřed tohoto všeho I heard about these mission trips to the Czech Republic. jsem slyšel o tom, že se dějí tady ty misie do České republiky. So I was invited Tak jsem byl pozván, because I was a worship leader. protože jsem byl vedoucí I uctívání. said, we put this guy on a guitar, he'll be perfect. A říkal, že zložit tu kytaru, to bude v pohodě. And so all you have to do is you just have to get your money together. Jenom si sežení prachy a bude to dobrý. And so then the money I had to get together Takže ty prachy, které jsem musel dát dohromady, was 150 liber. bylo 150 liber, That was 5 weeks of rent. což pro mě bylo nájem na 5 týdnů. But at the same time, I had to keep paying rent also. Don't Ale forget. já jsem musel si dát dohromady peníze, ale zároveň furt dál platit ten nájem. Okay? And I had to get that money from. Tak prostě jsem ty prachy měl někde sehnat. So I said, okay, this sounds really good. Tak říkal, tak to zní fakt dobře. I couldn't ask anybody for it. Nemohl jsem nikoho požádat o ty peníze. At least, well, I'll explain. I talked to Todd. Já jsem mluvil s Todem. I knew Todd as a Bible school teacher. A věděl jsem, že Tod je učitel Bible. So Todd said to me, he A said, Tod mi řekl, I understand it's a lot of money, já chápu, že to je hodně peněz. but you know what? Ale víš co? I can't help you. Já ti s tím nemůžu pomoct. Because Protože I didn't ask it. já jsem ho nepožádal. Okay? I just said that I had a problem. Já jsem jenom řekl, že mám problém. Have you ever done that? I'm not saying, could you help me with £80? Já jsem mu neřekl, mohl bys mi půjčit 80 liber. I just said, this is a big challenge. Já I jsem don't to know je how to fakt do it. výzva, nevím, co s tím budu dělat. And he looked at me and he said, okay, we on the phone. My jsme telefonovali, jsme nepřišli. And he said, I don't think it's something at all. A on říkal, že to je tak složitý. He said, do you remember Matthew 18:19? On říká, pamatuješ na Matouš 18:19? We just agreed. My jsme prostě na tom souhlasili. We can just agree. Můžeme na tom souhlasit. I'll agree with you tonight Já s tebou dnes večer budu souhlasit, that you get £150 že dostaneš 150 liber in the next 2 weeks během dalších 2 týdnů. and buy a ticket, A že si koupíš letenku, pay pojízdenku all for your expenses, a zaplatíš si ty náklady. and we go. A pojedeme. I said, oh, that's really exciting. Super, tak to pěkně děkuju. Wait a minute. Tak moment. Matthew 18:19 Matouš 18:19 or the money? nebo peníze. I think I'll prefer the money. Asi radši ty peníze.
I would prefer 150 pounds. Já bych dal přednost 150 librám. Because I was staying, by this time I had left London. Protože já jsem tenkrát byl v době, kdy jsem musel opustit Londýn. I was staying with total strangers. Tam jsem bydlel u nějakých úplně neznámých lidí. Then I was going to be staying with Todd. Teď jsem se chystal, že bych bydlel s Toddem, Who also needed money. který taky potřeboval peníze. And who was staying in the house with some people. Bydlel taky v domě u nějakých lidí. So I couldn't go to anyone and ask. Takže já jsem neměl za kým bych šel, koho bych požádal. I could only pray. Já jsem se mohl jenom modlit. You find out where you are. Když přijdou takovéto situace, tak přesně víte, kde jste. V jaké situaci se nacházíte. So then the war in the mind begins. Tak potom nastane taková ta bitva v mysli. I remember my mother phoned up. A pamatuju si, že mi zavolala máma. Yeah, I had agreed. Já jsem měl takovou závisť. Jo, souhlasil jsem. So that means that as far as I'm concerned, I received. To znamená, že co se mě týká, tak já jsem to přijal. Okay? So my mother asked me, are you all right? Takže máma se mi zeptala, všechno v pohodě? Would you really know? Potřebuješ nějaký prachy? Potřebuješ pomoc? And I just did that. Mother, please hear the cry of my heart. A poprosím, vyslyš volání mého srdce. She didn't hear that. Ale neslyšela vůbec nic. I just said with a really sad voice. Řekla jsem to fakt takovým jako smutným hlasem. Jo, máš v pohodě. Nothing is amazing. Nic But nepotřebuje. I thought my tongue would maybe send a message. Ale myslel jsem si, že ten můj jazyk a ten tón nějak pošle tu zprávu. I didn't help. Ale nepomohl. So, you know what? The last day. A ten úplně Alright. den, přišel ten poslední den. Why does it always have to be like that? Proč to tak vždycky musí být? Nevím. Not the next day, the last day. Ne ten den předtím, ale ten poslední den. We're leaving 5 p.m. Odjíždělo se 5 odpoledne. I have nothing. Nemám nic. Nothing. Nic. And my job is A mojí práci bylo not to doubt. nepochybovat. Amen? Amen? Just not to doubt. Prostě jenom nepochybovat. Keep worshiping God. Uctívat Hospodina, Keep thanking God. děkovat Bohu And don't doubt. a nepochybovat. So, first thing in the morning, Takže první věc ráno. the people that we stayed with Ti lidi, u kterých jsme bydleli, left me 50 pounds. mi dali 50 liber. That was amazing. To bylo úžasné. Okay? Then I had to collect my last wages. I was leaving my job. Tak já jsem odcházel vlastně z práce a měl jsem si vyzvednout poslední výplatu. And they owed me 41 pounds. A oni mi dlužili 41 liber. Okay? I go in there, Tak jsem tam šel and they said to me, the lady said to me immediately, a ta paní mi hnedka, jak jsem tam vešel, řekla, she said, there is a problem with your money. nějaký problém s těma penězma. And I phoned the office, Já jsem zavolal do té kanceláře but they said, just forget it, don't worry about it. a oni řekli, zapomeň na to, nedělej si starosti. They owed you 41 pounds, Oni ti dlužili 41 liber, but they gave you 120 pounds. ale dali ti 120 liber. And she gave me 120 A ona mi dala 120 liber. So instead of 150 pounds, Takže na místo 150 liber, I had 170. tak jsem měl 170 liber. I had enough to give my tithe Měl jsem dost na to, abych zaplatil své desátky. back to God. Zpátky Bohu. You know what would have happened if I would have tried to people? A víte, co by se stalo, kdybych si stěžoval lidem? If I would have looked at people, Kdybych blížil k lidem a hledal odpověď u lidí, nothing would have happened. nic by se nestalo. And sometimes it's that easy to lose a blessing. Někdy je tak jednoduché přijít o požehnání. It was all in my hands. Všechno to bylo v mých rukou.
Amen. And you know what? It's still in my hands. Ale víte co, i dnes pořád je to v mých rukou. I'm facing a very difficult situation right now. Právě teď čelím obtížné situaci. Right this month in February. Teď v únoru čelím obtížné situaci. I'm not going to tell you about it. Nebudu vám o tom nic říkat, Because I'm not going to cry at people. protože já si nebudu stěžovat lidem. But I'm facing a challenge. Ale opravdu je před jednou výzva. And you know what the Lord said to me? A když mi Pán řekl, I started to pray. já jsem viděl, že se modlil He said there's a way through. a řekl mi, že tady je východisko. That's all he said. To je všechno, co řekl, tady je východisko. And you know what, beloved? A víte, co drazí? You only need one word. Potřebuje jedno slovo. He doesn't need to say anything else. On k tomu nepotřebuje nic dalšího dodávat. He doesn't need to tell me how, what, where, when, anything. Nepotřebuje říct jak, kdo, kde, proč. He just said to me, there is a way through. Jenom mi řekl, že tady je východisko. So that means I'm going to find that way. To znamená, že já ho najdu. Haleluja. How many times Kolikrát am I working against God? pracuju proti Bohu? How many times do I working against myself? Kolikrát pracuju sám proti sobě? More times than I can remember. Víc, než si dokážu představit. Ne. But you know what? I am determined Ale víte co, já jsem se rozhodl, that this is going to be the best year of my life. že toto bude nejlepším rokem mého života. And it can be the best year of your life. Stejně to může být nejlepším rokem tvého života. Maybe it doesn't look like it's going to be the best. Možná to nevypadá, že to bude nejlepší rok tvého života. Maybe what's happened in the last 4 weeks is not persuading you that it's going to be the best year of your life. Možná to, co se událo během uplynulých 4 týdnů, mě nepřesvědčilo, že by to mělo být nejlepší rok tvého života. It can be. Ale pořád to tak může být. Amen. Může to tak být. Whatever has happened in October, November, December, January. Cokoliv se stalo v říjnu, listopadu, prosinci nebo v lednu. If you take God by the hand Pokud se chopíš Boží ruky and say, Lord, I'm going to look to you. a řekneš, Bože, já se budu dívat na tebe. I'm not going to look away. Nebudu se dívat nikam bokem. You are my source, Ty jsi můj zdroj. my salvation, Ty jsi má záchrana. my deliverance, Ty jsi mé vysvobození. my friend, Ty jsi můj přítel. my redeemer, Ty jsi můj vykupitel. my Lord, Ty jsi můj pán. my king, Můj král. and my waymaker. A ten, kdo mi ukáže tu cestu, You'll be all those things. on toto všechno pro tebe bude. Amen. My problem is Můj problém je, that instead of standing on the wall, že místo, abych stál na těch hradbách, I'm sitting in the corner. já sedím někde v koutě. Okay? Hello. Jo? And you know what? A víte co? Your problem is Můj problém je, that instead of standing on the wall, že na místo, aby si stál na hradbách, you're sitting in the corner. sedíš v koutě. Get out of it. Vylez z toho kouta. Be a priest. Buď tím knězem. Be a priest. Buď knězem. Amen? Amen. If I had a choice Kdybych si mohl vybrat between being a priest mezi tím být knězem and a king, a králem, I would always want to be a priest. tady chci být kněz. Because being a priest is much more powerful Protože být knězem je mnohem mocnější, than being a king. než být král. If you have a king, if you are a king, Pokud jsi král, you've got power. máš moc, That's fantastic. to je skvělé, Amen? But if you are a priest, ale když jsi kněz, you can host the King of Kings. tak můžeš hostit krále krále. You can invite not the mighty, but the almighty Tak když jsi kněz, tak můžeš pozvat nejenom ty mocné, ale i ty všemocné. in every situation. Do každé situace. Amen? Here is a challenge, a wall, an impossible situation. Tady je ta výzva, tady jsou ty hradby do těch nemožných situací, neřešitelných situací. And my ministry as a priest is, A má služba jako služba kněze Lord, I'm going to lift up my hands je, že pane, já pozvednu své ruce and lift you up
a pozvednu tebe in this situation, v této situaci, above this situation, nad tuto situaci, in my body, ve svém těle, above my mind, nad svou myslou, until you rule. dokud ty nepřevezmeš tu vládu. Amen? Amen. It's just doing it. Prostě jenom tak to dělejme. It's just doing it. Dělejme. Your mind, you won't be jumping up and down, Hoj, nemusíte skákat. but you'll be glad afterwards you did it. Ale budete rádi po té, co jste to dělali. Hallelujah. Let's just take a minute. Takže strávme si takovou. A minute, just a Jenom minute. minutku. We are the body of Christ. A prostě my jsme tělo Kristovo. Amen. God is worthy of our worship. A Bůh je hoden našeho Let's uctívání. just worship Him Tak ho pojďme uctívat. as we are, Tak, jak jsme. without any music. Bez hudby. Just lift up our hands. Jenom zvedněme své ruce. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.